Supercity Pendolino cestující, kteří přistoupili ve stanici Pardubice hlavní nádraží. Náš vlak zastaví ve stanici Praha hlavní nádraží, kde svou jízdu ukončí. Rádi bychom vás upozornili na možnost zakoupení 24-hodinové jízdenky s volitelným začátkem platnosti na městskou hromadnou dopravu v Praze nebo celou síť pražské integrované dopravy, a to u našeho palubního personálu. Bližší informace o doplňkových službách a přípojích naleznete v palubním portálu, ve vlakovém průvodci a nebo vám je ochotně sdělí palubní personál. Děkujeme vám, že využíváte služeb vlaku Supercity Pendolino a přejeme vám příjemnou cestu. Ladies and gentlemen, we welcome on board the Supercity Pendolino train passengers who have got on at Pardubice Hlavní nádraží. Our train will stop at Praha Hlavní nádraží, where it will terminate. We would like to draw your attention to the option of buying advantageous tariff tickets for the Prague Public Transport or the Prague Integrated Transport. Through our cabin staff, you can get tickets with 24-hour validation with an optional start of validity. More detailed information about the complimentary services and connections can be found on the onboard web portal, in the train guidebook, or simply ask our cabin staff. We wish you a pleasant journey, and thank you for choosing the Supercity Pendolino train today.